V krajině na střednom toku Váhu dominuje Trenčianský hrad. Pověstěmi okraděná historie hradu končí roku 1790, kdy úplně vyhorel. V hlavní části zostal hrad natolik zachovaný, že jeho renovácia je rozumnou investíciou. Na opravu se poskytují iba malé čiastky. Pamiatkostav v Žiline sem posiela málo odborníků a tak se obnova nežiaduco preťahuje. V opravených sieňach zriadia múzeum a galériu.